Učitel hovoří z myšlenek učitele Petra Danova. Člověk. Ježíš vyšel ven s trnovou korunou na hlavě a v purpurovém plášti. Pilát jim řekl: Hle, člověk. Položím vám otázku, když přijdete mezi lidi, mohou o vás říct: Hle, člověk. Aby si člověk zasloužil toto pojmenování, musí mít 4 vlastnosti. Musí být bohatý, musí být silný, musí být rozumný a musí být dobrý. Bohatý je ten, kdo má bohatou duši. Bohatý rozum, bohaté srdce a silnou vůli. Pouze člověk, který slouží Bohu, je v plném slova smyslu bohatý. Silný je jen člověk lásky, člověk pravdy. Silný člověk je povznesený nad momentální podmínky. Nenazývám silným člověkem toho, kdo zabíjí druhé. Silný člověk je ten, kdo dokáže ze svých nepřátel udělat přátele. Proto se nebrání, proto nebojuje za svá práva. Jenom slabý člověk bojuje za svá práva. Když je silný člověk, hrdina, přikován pro pravdu na pranýř, velkodušně snese všechnu hanbu, potupy, škodolibosti i křivá obvinění. Hle, to je člověk. Hle, Ježíš. V prvotním jazyce se pojmenováním člověk označovalo toho, kdo přichází na zemi, bratra trpících. Proto v širokém slova smyslu je Ježíšem každý, kdo trpí a jako hrdina snáší své utrpení. Ježíš je každá trpící lidská duše, která pracuje na svém spasení. Ježíš, to je pro člověka opěrný bod. Kristus, to je vlastně člověk, který zvítězil. Triumfoval nad smrtí, který vstal z mrtvých, který slouží Bohu. Který je připravený položit svou duši pro druhé. Je to pro člověka druhý opěrný bod. Člověk jako Ježíš si osvojuje hluboký smysl utrpení. Onoho božského procesu, s jehož pomocí pracuje na svém charakteru. Na tom nejcennějším, co má. Člověk musí projít ohněm zkoušek a teprve až jim projde a všechno vydrží, získá cenný, stálý a neotřesitelný charakter. Pouze tehdy získá věčný dům, ve kterém bude moci žít. Pod pojmem charakter se v hlubokém slova smyslu rozumí všechno rozumné. Co lidský duch vepsal a hluboko vštěpil do lidské duše. Charakter je soubor cností. Zapamatujte si. Přirozenou silou člověka, který ho může učinit mocným, je síla jeho cností. Cnosti to jsou velký kapitál, okolo kterého začnou cirkulovat velké síly živé přírody. Proto se pod pojmem člověk rozumí soubor všech cností. Kdo nepředstavuje takový soubor, nemůže se nazývat pravým člověkem. Dnešní člověk ještě nedospěl do stádia pravého člověka. Převládá v něm dosud ve větší či menší míře zvířecí přirozenost. Skutečný člověk se teprve projeví. Dnes se ještě nedokáže ovládat, ještě se v něm projevuje příliš mnoho živočišného. Všechny přestupky, kterých se dnes člověk dopouští, mají příčinu v této živočišnosti.
bude muset vynaložit hodně úsilí, aby se od živočišnosti a pudovosti osvobodil a překonal je. Člověk je však soubor cností, ne přestupku. Člověk sám o sobě svým původem, svojí přirozeností je něco úžasného. Bůh, když se ohraničil sám v sobě, stvořil člověka. Ale s vytvořením člověka se v kosmu objevilo zároveň utrpení. Protože tam, kde je ohraničení, je i utrpení. Velká věc je člověk. Kdybyste pochopili, kdo je, kdybyste v něj uvěřili, ale ne v to, co vidíme zvenčí, co se projevuje navenek, viděli byste, jak je veliký. Protože to, co vidíme zvenčí, je jen výrazem určitých myšlenek, citů a skutků. Člověk není to, co o něm dnes soudíme. Není jen hmotná bytost, která smrtí končí život. To, co umírá, není člověk. Kdyby člověk smrtí končil, nebylo by proč o něm tolik filozofovat. V takovém případě by byl jen věc, předmět, automat, který se zítra obrátí v prach. To, že člověk zemře a ztratí se, je první lež, která se dostala na svět. V člověku je něco, co neumírá, ani na tomto, ani na onom světě. Člověk je to, co neumírá, co se nerozkládá, co se nestrácí, co nestárne ani nemládne. Když mluvíme o člověku, chápeme tím duši. Je-li v člověku něco božského, pak je to světlá duše, která myslí. Oddělte od člověka rozumnou světlou duši a zůstane vám zvíře. Ničím se od něho nebude odlišovat, bude jíst, bude pít. Jedním slovem má všechny potřeby a slabosti zvířete. Člověk je živá duše, která má všechny předpoklady k věčnému, nesmrtelnému životu. Tato duše vlastní všechny schopnosti, všechny metody pro vnitřní práci a vkládá je do svého mozku a celého těla. Skrze něž se pak projevuje. Proto říkáme, že člověk má v sobě veškeré předpoklady k rozumnému životu. Má v sobě všechny předpoklady k životu lásky. Má v sobě všechny předpoklady k životu v pravdě. Jakmile člověk začne uskutečňovat všechny své předpoklady, postupně se začne transformovat. Postupně přejde z jednoho stavu do druhého. Postupně začne stoupat po stupních a z obyčejného člověka se stane člověk talentovaný, pak geniální, potom svatý a nakonec učitel. Člověk prochází jednotlivými stupni. Pod pojmem člověk nerozumíme jen bytost, která žije na zemi. Člověk existuje nejen na zemi, nejen v naší sluneční soustavě. Obývá celé hvězdné nekonečno, všechna slunce a planety. Planety a slunce jsou obydleny bytostmi různého stupně inteligence. Není důležité, jaká mají těla. Jsou to rozumné bytosti patřící k jedné a téže lidské rase. Tato rasa se postupně rozvíjí. Mnoho lidských bytostí z druhých systémů je daleko pokročilejších než člověk, protože dříve vyšli z velkého pravzřídla života. Jejich moudrost je tak velká, že naše lidská kultura, například ve srovnání s kulturou na Sýriu, je teprve v plenkách. Dnešní lidé ve srovnání s bytostmi ze Sýria nejsou ještě ani o úrovni dětí.
Ale člověk je věčný cestovatel. Země nebyla a ani nebude jeho jediným sídlem. Až pozemský člověk ukončí svůj vývoj na zemi, neodejde do nebe. Bude se toulat ze souhvězdí na souhvězdí fyzického nekonečna, dokud se nerozvine v celé své plnosti. Následující zastávkou na cestě jeho vývoje bude právě Sirius. Lidský duch se stoupil na Zemi asi tak před 250 miliardami let. Tehdy ještě nebyl ve stavu, v jakém je dnes. Za těch 250 miliard let prošel mnoha formami a mnoha fázemi rozvoje. Celá téměř nekonečná řada organických forem vytvořených přírodou představuje stupně, kterými lidský duch prošel. Jsou pro něho velkou školou, v níž se učil. Všechny vědomosti, které v průběhu té doby člověk získal, jsou zapsány v jeho malé hlavě mozku. Z hlediska pokročilejších bytostí, třeba andělů, je však člověk stále ještě malé dítě. 250 miliard let je pro ně jako 2,5 roku. Je toho ještě hodně, co se musí člověk naučit. Proto prošel a ještě projde bezpočtem forem a stupňů života. Lidé, kteří mají o životě jen žalostnou představu, si myslí, že když se člověk narodí, je tím všechno hotovo. Ne, zrození je věčný a nepřetržitý proces. Bezpočtukrát se člověk rodí a přechází z jedné vývojové fáze do druhé. Mějte na paměti jedno. Otázka zrození a reinkarnace je otázkou osvíceného lidského ducha, osvícené lidské duše, osvíceného lidského rozumu. To není otázka pro obyčejný lidský rozum. Člověk se učí současně ve třech školách. Na zemi se učí tělo, všechny buňky organismu plní přidělenou práci a současně se učí. V duchovním světě se učí duše. V božském světě se učí duch. Proto ideálem člověka je, aby pochopil sám sebe, aby pochopil anděly, kteří se v něm projevují jako světlá a čistá myšlenka. A konečně, aby pochopil Boha, to jest lásku. Člověk je spojen s anděly, kteří vytvořili myšlení. Ti člověka nazývají myslící bytostí neboli manas. Rozum je jejich dar člověku. To, co ho odlišilo od zvířat a postavilo na dvě nohy, je jeho rozum. Ale člověk je něco víc než to, co myslí. Veliké ve světě se nemůže plně projevit. Zapamatujte si, první vlastností skutečného člověka je láska. Láska je to božské v člověku. Bez lásky se člověk vrací do stádia zvířete. Bez lásky je vystaven jen hříchům a zločinům. Kdo si nezamiloval Boha, není pravým člověkem. Ještě není podle obrazu a podoby Boží. Člověk dnes nemá vzhled a podobu Boží. Je snad člověkem ten, kdo tě oloupí, znásilní či potupí? Je snad člověkem ten, kdo ti byl zpočátku přítelem a teď tě pomlouvá? Ostatně, když se hovoří o člověku jako obrazu a podobě Boží, myslí se tím člověk v jeho prvotním projevu, to jest kosmický člověk. Každý člověk, každá lidská duše jsou základní elementy velikého kosmického člověka. Jako takový zaujímá v živé přírodě přesně vymezené místo a plní danou úlohu.
Bez něho by se vesmír nemohl projevit v celé své harmonii. Proto i každý člověk tady na Zemi má svoji určenou roli. Bez něho by nebyl život. Zrození tolika milionů duší na svět není náhoda. Proto měj stále na paměti. Člověk je největší dílo na Zemi. Raduj se, že jsi nositelem jména člověk. Snaž se odpovídat tomuto jménu. Nezapomínej, že jako duch, jako duše, jako rozum a jako srdce jsi důležitým prvkem ve vesmíru. Bez tebe se vesmír nemůže projevit v celé své harmonii. Zatím ještě nevíš, kým jsi. V člověku jsou ukryty síly, které spí, ale ty musíš pracovat na jejich probuzení a správném využití. Když se člověk spojí s Bohem, probudí se v něm všechny spící síly a schopnosti. Podle čeho se pozná člověk, že je spojen s Bohem? Že je pro něho připraven všechno obětovat. Člověk, který chce být důstojným nositelem toho jména, musí být absolutně čestný, absolutně dobrý, absolutně inteligentní a rozumný, absolutně šlechetný. Čestný a šlechetný člověk je jen ten, kdo se raduje z cizího blaha, jako by bylo jeho vlastní. Skutečný člověk nebojuje za obnovení své cti navenek, protože ví, že zásady morálky nedovolují, aby se cti dosahovalo zvenčí. Žádný soud, žádná společnost, žádné náboženství ji nemohou obnovit, jen člověk sám v sobě. Čím se vyznačuje rozumný člověk? Nikdy se nezabývá minulostí ani budoucností. Pracuje výhradně s přítomností, přítomností rozumím věčnou božskost. Rozumný člověk nedává myšlenkám volnost, aby si plynuli, jak se jim zachce, ale řídí je, aby plynuli správně. Jenom nerozumný člověk myslí na to, co mu první vytane na mysl. Rozumný člověk nepřeje nikomu nic zlého. Myslí na všechny lidi v dobrém a nikdy by se nesnížil ke mstě. Ví, že člověk nemůže být absolutně rozumný, pokud není absolutně morální. Ví, že morálka je opěrný bod, ze kterého se rozumnost promítá do světa. Rozumný člověk spoléhá na svůj rozum. Cení si ho jako velikého daru, který mu dali andělé na podporu života. A ví, že jen skutečně rozumný člověk může být svobodný. Rozumnost v hlubokém slova smyslu je vlastnost světce, geniálního člověka. Proto si zapamatujte, vzdělaným člověkem může být jen ctnostný člověk. A všichni lidé ctnosti jsou pokorní v tom smyslu, jak toto slovo chápal Kristus. Tito lidé jsou největší a nejsilnější. Podle mě největší vlastností, kterou může být člověk obdařen, je pokora. To není slabost. Pokorný člověk je tvárný a flexibilní. Je schopen všechno vydržet, nemoci, chudobu, dokonce i smrt. Ve skutečnosti nic takového pro pokorného člověka neexistuje. Ať přijde cokoliv, je stále tichý a pokojný. Říká, Bůh, který ve mně žije, neumírá. Bůh, který ve mně žije, se chudebným nestane. Slabý, malomyslný člověk není pokorný. Jen ctnostný člověk je pokorný a skutečně silný. Pokorný člověk v pravém slova smyslu je člověk mocného ducha.
Ptáte se, proč jste přišli na zemi? Moje odpověď zní, abyste projevili Boží lásku, abyste projevili Boží moudrost, abyste projevili Boží pravdu, abyste projevili Boží spravedlnost, abyste projevili Boží ctnost. Přišli jste, abyste projevili tyto cnosti, abyste projevili všechno to, co je vloženo od věčnosti do vašich duší. Pamatujte, že veliké je předurčení člověka. Člověk se zrodil, aby vedl všechny bytosti, aby reguloval všechny elementy, aby spravoval zemi. Musí se stát dobrým hospodářem. A může se stát takovým, jež když pochopí, co do něho Bůh vložil, musí znát, jaká jsou jeho těla, jeho šaty. Musí znát, jaká je prvotní matérie, v níž funguje jeho mysl. Musí vládnout všem prvkům. Musí vládnout zemi, vzduchu, vodě, teplu, světlu. Musí mít pod kontrolou všechny své duchy. A může je mít pod kontrolou, jen když přemůže jejich slabosti. Kristus teď chce, aby mu pomáhali lidé, kteří vědí, jak něco budovat podle pravidel božské nauky. Lidé, kterým v prvé řadě leží na srdci blaho království Božího. Veliký život potřebuje takové lidi, kteří jsou znovu zrození a viděli království Boží. Nezapomeňte, že kdo chce vidět království Boží, musí mít čisté oči. Čisté oči, to je v prvé řadě čisté srdce. Čisté srdce, tím se rozumí světlý rozum. Světlým rozumem se rozumí ušlechtilá duše. A ušlechtilou duší se rozumí milující duch, který vyšel z Boha věčnosti. Znovuzrozený člověk je spojen se všemi vyššími světy, se všemi bytostmi vyšší hierarchii. Je pravdy milovný jako samotná pravda, rozumný jako samotná moudrost, milující jako samotná láska. O takovém člověku zrozeném z Boha se píše v písmu ze, že hříchu nečiní. A opravdu, zrozený z Boha má v duši takovou lásku a tryská z ní tak silný pramen lásky, že pro něho neexistují žádné překážky. Setkali jste se už s takovým člověkem? Pocítili jste, jaký pokoj, jaké ticho, jaká radost v něm vládnou? Srdce, rozum, duše i duch takového člověka jsou v plné harmonii s Bohem. Takový člověk, viděno od samé podstaty, je souhrnem mnoha rozumných, geniálních duší. Totéž platí o velikých básnících, hudebnících, malířích. Aby se mohl projevit jeden velký básník, aby se mohl projevit jeden velký hudebník nebo malíř, musí se sdružit tisíce rozumných, geniálních duší. Tak se člověk ze syna myšlení stává milovaným synem lásky. Tak se stává i synem Božím. Největším postavením, které člověk může mít ve vztahu k Bohu, je být synem Božím. Být synem Božím, být služebníkem velikého, který stvořil všechno. To znamená cítit puls celého vesmíru, vidět veškerou jeho krásu, slyšet jeho velkolepou harmonii. Ty věci, ty, který usiluješ stát se synem Božím, přijmi za svůj ideál.
srdce čisté jako křišťál, rozum světlý jako slunce, duše široká jako nekonečno, duch mocný jako Bůh a v jednotě s Bohem. Duch. Bůh je ve své existenci duch. Duch je projev Boha. On věčně existoval a věčně bude existovat. Duch je počátek všeho. Je psáno, na počátku bylo slovo. Slovo to je první projev lásky v materiálním světě. A láska je první plod ducha. Hlavou slova je pravda a hlavou pravdy je Boží duch, jenže počátkem počátku všech věcí. Proto to první, s čím má člověk začít, je slovo. A to, co někdy v člověku promlouvá, ještě není Boží duch, ale slovo. Pak teprve člověk dojde k pravdě a nakonec k božskému duchu. Kdo nerozumí slovu, nemůže pochopit ani pravdu. Kdo nechápe pravdu, nemůže pochopit ani ducha. Protože duch sestupuje do pravdy a pravda do slova. Slovo říká, to duch dává život. Život existuje, protože existuje duch. Duch vnesl život. Pravý život je ten, který vychází z ducha. Existuje i život, který vychází z ducha. Který nevychází z ducha. Život, který vychází z ducha, je absolutně rozumný. V něm nic neumírá. Je prost všeho utrpení, nemocí, rozporů i každého nedostatku. Duch je věčný, nesmrtelný základ právě tohoto pravého života. Obsahuje v sobě všechny prvotní formy, ve kterých se život projevuje. A pod prvotními formami se rozumí formy, které vycházejí přímo z ducha. Každá forma ducha je popsaný list veliké knihy života. Duch je ve své podstatě jeden, ale ve svých projevech znamená rozmanitost. Jednota a rozmanitost, to jsou vlastnosti ducha. Duch jako projev je rozmanitost od jednoho svého pólu k druhému. Proto říkám, jeden je duch, mnoho je duchů. Duchové, to jsou dechy zrozené z jediného dechu. V rozmanitosti ducha se projevuje jeho nevyčerpatelnost. I velikost Božího ducha se projevuje touto rozmanitostí. Duch přináší nepřeberné bohatství viditelných světů a odhaluje, kdo je Bůh. Bůh sestupuje mezi nás tak, že sesílá svého ducha, jako slunce posílá své světlo. Boží duch vychází každý den, jako každý den vychází slunce. Každý den přináší svá blaha, dobrovolně, aniž bychom to od něho žádali, nebo aniž by od nás žádal nějakou odměnu. Za všechno, co máme, vděčíme jemu. Lidé si to vždy uvědomovali, někdy více, někdy méně. Definovali tuto rozumnou sílu vycházející z Boha a projevující se ve světě nejrůznějšími způsoby a pojmenovali ji nejrůznějšími jmény. Jako prvotní substanci, jako prvotní energii, jako zákony přírody a tak dál. Ale zákony vytváří duch.
mají souvislost s onou velkou energií, která vychází ze svého prvotního stavu. Vchází na cestu evoluce, diferencuje se, aby se nakonec projevila v nekonečné rozmanitosti. A tato cesta vývoje není nic jiného než světový pohyb ducha při plnění celkového kosmického plánu. Duch je největší skutečnost. Z hlediska hmotného světa je neviditelný. Z hlediska božského světa je stejně objektivní jako tělo ve hmotném světě a duše v duchovním světě. Všechno, co je na světě velké, vznešené, mocné, je díky duchu. To on vydal největší plody života, jimi jsou. Láska, radost, mír, nekonečná trpělivost, blahost a milosrdenství. Víra, mírnost a zdrženlivost. To jsou tři velké trojuhelníky, které fungují ve třech světech. V božském, andělském a lidském. Láska, radost, mír, to je božský trojuhelník. Láska je otec, radost je matka, mír je jejich dítě. V trojuhelníku andělského světa je otcem nekonečná trpělivost. Matkou je blahost a jejich dítětem je milosrdenství. Získejte tyto vlastnosti a andělé vás přivítají mezi sebou. Ve třetím trojuhelníku je otcem víra, mírnost je matkou a zdrženlivost je jejich dítě. Získejte tyto vlastnosti v jejich hlubokém mystickém slova smyslu a vstoupíte mezi světce. K tomu, aby člověk pochopil, co je duch, potřebuje, aby se jeho duše probudila. Protože jen duše má přímý kontakt s duchem. Bez duše nemáme o duchu ponětí. Můžeme říct, že stejný vztah, jako má klíčící zrnko ke slunci, má lidská duše k božímu duchu. Lidská duše zakouší posvátné rozechvění před božím duchem, protože na něm závisí její život a růst. Duše ještě neukončila svůj rozvoj, projde ještě miliony forem, až svůj rozvoj zakončí, splyne s duchem a pak již nebudou duše a duch od sebe oddělené. A projeví se věčný život. Duch může žít pouze z duší. S naším rozumem žít nemůže. Protože naše myšlenky se neustále mění. Zapamatujte si, prvotní v člověku je jeho duch. První projev člověka je jeho projev jako ducha. Duch je tou absolutní tečkou, v níž se člověk projevuje v bytí. Duše to jsou možnosti ducha. Duch člověka je věčný. Neustále se stupuje, projeví se a znovu odchází. Když božský duch se stoupí do ducha člověka, člověk se probudí a projeví. Se stoupí a znovu se vrací k Bohu. Tímto sestupováním a odcházením je lidský duch současně třemi směry, z nich se rodí tři touhy lidského ducha. První touhou ducha je touha po životě. Druhou touhou ducha je touha po vědění. Třetí touhou ducha je touha po svobodě. Lidský duch učí člověka všemu. Podněcuje lidskou duši k růstu a rozvoji. Duše je klenotnicí lidského ducha,
Má v sobě uchováno vše, co duch nabyl od nepaměti k dnešku. Lidský duch je autorem všeho na zemi. Všechny nauky, všechna umění, všechna náboženství, všechny epochy a kultury, kterými země prošla, jsou vytvořeny lidským duchem, který se ale ještě neprojevil úplně. Samotné lidské tělo se všemi jeho orgány a strukturou je vytvořeno jeho duchem. A když se v mačině lůně tvoří tělo nového člověka, na jeho budování se účastní spolu s jeho duchem i duch matky. Protože všechny energie, všechny síly působící v kosmu jsou přístupné lidskému duchu. Může s hmotou svobodně nakládat, může jí zhušťovat, zřeďovat, tvarovat. Když chce například snížit vibrace světla, zhustí hmotu kolem sebe. Hmota nutí ducha, aby neustále tvořil nové formy a stále dokonalejší. Duch tvoří formy a hmota individualizuje ducha. To, co nacházíme bojem mezi hmotou, která sama o sobě je neživotná a interní, a duchem plným života, je vlastně touha ducha udělat hmotu tak, aby byla plastičtější a podajnější pro jeho tvůrčí práci. Člověk v životě hledá štěstí, vědění, bohatství. Tyto věci ale může získat jedině z ducha. Protože duch je nositelem všech těchto blah. Je nositelem všech schopností, veškerého talentu. Je nositelem inteligence i geniality. Když přijde duch, rodí se všechno velké. Když přijde duch, dává podmět všemu tomu, co se v člověku nashromáždilo za miliony let. Probudí to a začne na tom pracovat. Přijde-li duch, v člověku dojde k rozšíření. Jeho obzor se začne vyjasňovat, rozpory zmizí a člověk začne vidět jasně. Jestli člověk chce, aby se v něm projevila božská láska, musí se v něm nejdříve usídlit duch. Ale duch je velmi jemná bytost, značně citlivá na lidské slabosti. Má tu vlastnost, že vchází do těch, kdo jsou na cestě. Neklepe moc hlasitě, zaťuká tichonce na vaše srdce. A pokud mu otevřete, v momentě změní od základu váš život. Ukáže vám, jak máte žít, co dělat a jak to dělat vědomně. Božský duch do vás sestupuje, aby v nás pracoval, jen tehdy, když naše srdce a rozum pracují správně. Pracuje nejprve jako intuice. Sotva člověk pokročí, promluví k němu jasně a stručně. Jeho projevy jsou pak stále jasnější a konkrétnější. Když do člověka pronikne duch, okamžitě se projeví. Není na světě síly, která by mu v tom zabránila. Projevit se v plné síle ale nemůže bez čistoty. Naslouchej duchu, pamatuj, že je to velký autor všeho, co je na zemi. Věda, které někdy lidé prokazují takovou úctu, je výtvor lidského ducha. A lidský duch je nad veškerou vědou. Proto se neklaň tomu, co vytvořil lidský duch, co jsi vytvořil ty sám. Važ si svého ducha jako velkého tvůrce, jako velikého vykladače a vykonavatele Boží vůle. Protože lidský duch za všech okolností plní Boží vůli.
plní to, co se naučil od Boha. Chceš-li jít po cestě pravdy, dej duchu v sobě svobodu. Nech ho, aby tě vedl a ukazoval ti cestu. Ať už zvenčí nebo zevnitř. Duch pozoruje a všímá si všeho, co děláš. I teď vede duch lidstvo po nových cestách. Celá sluneční soustava vstoupila do nové oblasti. Zanedlouho věci dokáží, že i Země se dostala do nového spojení se Sluncem. Navazujeme kontakt s neposkvrněnou hmotou a kdo je připraven, začne přijímat nový život, který je v ní skrytý a vstane z mrtvých. Kdo pak není připraven, bude čekat, až ho v budoucnu zvedne příští vlna. Připrav se na příchod ducha. Nezapomeň, že až přijde duch, dveře tvého srdce se musí otevřít. A když vstoupí, musíš je zase hned zavřít. Neotvírej dveře, dokud nepřišel duch. Nezavírej dveře, dokud duch nevstoupil. Pracuj tam, kde pracuje duch.